Dneska sobotní odpoledne vítáme vás v areálu TS Sokol Bělkým, kde se odehraje utkání 29. kola krajského přeboru mužů a zároveň poslední letošní domácí utkání soutěžního ročníku 2023-2024 mezi TS Sokol Bělkým a FK Mohonice. Utkání budou řídit jako hlavní rozhodčí pan Vojtěch Hlík, asistenty jsou pan Radek Svoboda a pan Jiří Aberle. Přejdeme k sestavám prvně hostů, kteří pod vedením vedoucího mužstva pana Karla Brulíka a trenéra Martina Vokojuna má tuto sestavu. 27 Majtner Vladimír, 15 Vokojun Martin Kapitán, 16 Kubík David, 14 Kožela Jaroslav, 11 Brulík Ondřej, 12 Sabinko Martin, 10 Bohem Michal, 2 Bača Filip, 5 Donovský Lukáš, 4 Linhard Josef a 6 Pinka Vladimír. Na střídání jsou připraveni s 13 Kuba Jáchym, s 3 Javíček Dubora ze 7 Štence Štěpán. Domácí tým pod vedením vedoucího mužstva pana Radima Žingora a trenéra Jana Březíka má tuto sestavu. 79 Bernkov Roman, 2 Hýža Dominik, 5 Šustal Vojtěch, 7 Vrána Lukáš Kapitán, 12 Friedrich Jakub, 15 Šišlák Pavel, 19 Vybíral Patrik, 20 Točenia Martin, 21 Jomelka Vojtěch, 22 Skrk Hořin a 99 Marek Jakub. Na střídání jsou připraveni se 4. Hruzík Aleš, s 8. Žingor Radim, s 9. Tovatý Lukáš, s 11. Škrobánek Hinek, s 13. Mika Petr, s 16. Bezdy Jakub a s 33. Jura Adam. Thank you.
Dengi! Dengi! Thank you.
Let's go!
Dobré.
utkání. Srovnávací gól má 1-1 přelil hráč s číslem 11, který byl Ondřej. Zaurej!
kurva, dobře kusí, dobře čemí. Pačka, to nemůžu do piče takhle. Pačkýs, nová pravda, nová pravda. Pačkýs, nová pravda, nová pravda. Pačkýs, nová pravda, nová pravda. Pačkýs, nová pravda, Ale
Pojďte!
A kombinuj! David! Nenakopávej to! Dobre, ale vyborne, Ondro, vyborne. Dobre, dobre. Dobre, Mači. Či, peči, to nemôžem tam. Lepí slinu, jo? Nebal, Mači.
Dobře hraje to tam na tom. Pojďte. Ecco,
Druhou kartu obdržel hráč Hlubky s číslem 12, Sabinko Martin. Rozhodčí nastavuje v prvním poločase jednu minutu. Sám, Mišo!
Thank you.
Možná přijde na ten zápas s Sukovičkem Vítkovi. Zpravodaje plnou 100 korun. Jsou to majitele zpravodaje s číslem 29, 40 a 58. Kopnou si penaltu blíže šatnám, takže majitele zpravodaje s číslem 29, 40 a 58. Thank you.
Než nám začne druhý poločas, zveme vás na utkání zítra v neděli o 10 hodin starší hráči hostí tým, které už jsme točili na Tyčvu, a odpoledne od 14 hodin budou přípravky na turnaje pro mladší a od 16 hodin starší. Naším zajištím na poslední kolo krajského přeboru příští sobotu od 17 hodin na příště na Vrbu Přerova, kterou se to bude 15:15. Ještě vás vám tady našeho kvěstku, kde jsou auto a jméno nápoje. A v Užnice máme uzené cigáro, kudásku, pítu a břiče. Je vais pas faire un autre.
strana, střídání. Takže. 46. Zehry. 20. Přestávce do svou vybouzem přidání mnůstvů domácí. Zjiště opustí číslem 20 Miku Pečenia a 21 Vojtu Hemelka a nahradili je hráči číslem 8 Radim Zivíver a 9 Lukáš Kovařík. Nevadí, pojď, pojď!
Pojďte na Auri! Můžeme to! Ano, dáčiny, jo? Dáčiny, pojďme, pojďme! Dovolte se! Jenom se dotkni! Jenom se dotkni! Kači! Půjdeva, pojď! Domin!
70. minuta utkání byl na Kuzinu střelil hráč číslem 99, Jakub Marek. Pojď,
Sam! Sam!
Jde mu tam. Jsi vlastně stoper. Chce říct nějaký to, ale pomerávka neskutečná. Zdravý! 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 Zdravý!
Bez děna dvama. Hej, dobrý. Zase. Hej, mluvíme, jo? Na něj. Hej. A máte tam Aleše nahoru. Nahoru, na hlavu, na sklepnutí, jo? Chce kapitána, bude, kdo to tam bere? Čutý, pak levej bek, jo? Potom, levej bek. Jo, potom až. Potom levej bek, Friďa půjde doprava. Hřiště opustili hráči s číslem 7, Lukáš Vrána a 22, Robin Strik a nahradili je hráči s číslem 4, Aleš Haluzík a 16, Jakub Bezděk. Pojď, děcku. Ty už si kurva na uření, vole. Ale můžeš.
dobře, dobře. Ondro.
Ale pojď, ten drabej. Tak, jo, 86. Teď je to ten out změna. 11-13. Ty byť ale out, patrý. Zase když jsme to dva roky poslouchali, kámo. Hej, to byl dobrý šer. Ne, teď? Ty jsi nachystaný tak, že... Ne, zatím ne, jo? Jo, dobře. Super, kámo. Aj hlavou, nevěří. Zároveň to chází střídání. Mužku hrstu, výšel důlší hrač číslem 11, druhý Ondřej. A nahradil hrač číslem 13, Kuba Jáchyn. Nando, Nando, vybrá, jo? Říkali Alda. Budeme taky, jo? 87. První hosté. Jari. Jo, moment. 7 a 14. A teď tady toto. Zároveň došlo ke střídání mužstvu domácích, když byl pustil hrát číslem 99 Jakub Marek a nahradil hrát číslem 13 Petr Mika. Hey!
Omezní! Hlavní rozhodčí nastavuje 2 minuty. Sokol Bělotín a FK Mohanice. Konečný výsledek je 5-2, kdy se v 9. minutě, 47. minutě, 60. minutě a v 85. minutě za domácí trefil Jakub Marek. V 52. minutě Pavel Šišák, za hosty 16. a 39. minutě Mundík Bodřej. Zveme vás na utkání zítra od 10 hodin starší žáci. Přivítají mužstvo Bohemian Stopečín nad Bečvou. Odpoledne od 14 hodin hraje mladší přípravka, od 16 hodin starší přípravka. A můžu zajíždět poslední kolo krajského přeboru příští sobotu 15. června na hřiště OFK Brdo Kunčorová, kde odehrají utkání od 17 hodin, odezautobusu 15.15. 15.